No tak, když projíždím unban requesty, tak každý druhý perma jsem já. Čára na Rexe. Nebo spíš Harvixy. Nedáváme nic na permy, ty krpěte. Když tak já nedáváme permy. Oko do piči. Proč u toho stojíš? Učel. Ne, ty se chceš cítit víc než ostatní, že jo? Já tam to vidím. Čelal ho mi. Já spáš. Trotno. No to jak seká! To se někdo posral, co to je za dropy! Tak to bylo co jako teď? Já nevidím toho cápka ani. Yes, kámo, vypopuj zase úplně všechno, kámo, ať já mám píču z tebe. Jo, kámo. Kámo, jebe tě, dosaz to sekalo. To viděli slepej. To myslím, jak vypkou exkusí, ho? Ne, nechtěl. Ale píču do chatu. Jako byl by to flex, ale no. To jak hraješ? Píču. Čeho, proč mě všichni jenom hejtí v chatu? Podle mě je reálně ten stream o tom, že mě všichni nesnáší a všichni jenom giftují suby a doufají, že jim někdy dám vipko nebo moda. Čárek jsem. Pravda, dejte biška toho někdo mod. Kamo, David, nepiš, prosím. Čtyři splashe. No a čekám. Ticho, nepište o chatu. Jestli tahle akce nevíde, je to kvůli vám. Píčo, jebe ti! Teda píčo komentoval, poznal jsem tě podle těch ikonek, ty brainet. Co se děláš píčo, ne? Co? What the fuck? Na štočku osup. Oh shit, ho. Co jsi tam dělal, ty koco? Ojojoj. Piče.
je rok, Piško. Jako... Musíš... Čo to jmena? Ona mě necítí. Ona je v tom buše, co? Má přísám bohu, že trefit... Čo fucka? Mary Place of Studma! Potřebu přenést ty míňa. Jo, aha, to jsou míňa, že jsou společně. Já jsem brain dead. Každopádně i tak to... No co teď, no? Aha, tak to je jiná situace všem. Co to GTA? Všet na IG jsem dal storku, co budem hrát tenhle víkend a zatím vyhrává GTA 5. Takže jestli to chcete ovlivnit, tak běžte na můj IG a je to na storce anketa. Jak jsem dům? Tak to můžem dát potom. Ježiš, fakt se třeba tady všichni pojebte v tom lobby nuli. Na, užívej. Vyjebanou heavy shotgunu. Nevím, co kurva děláš. Kamo, já nedělám YouTube, já nedělám YouTube. Cokoliv, co je na YouTube, není moje. Hejděte v komentářích, jestli máte s ním problém. Ano, tam... editor má, myslím, že pod videama Twitter. Tak mu napište, jestli máte problém s něčím. Kdy CSK? Nevím, asi dneska. On nemá můj účet, ty na YouTube můžeš udělat to, že můžeš dát někomu práva uploadovat videa na tvůj účet. Nedal můj účet. Tohle jako co zase za zbraň? To není SMGčko, ne? Tě nejdou do komenty. Jo, tak to si stěžu zase. Nedou, ne? Nebo to počkej, to píšeš jako, že vždycky nešli, anebo jako fakt nejdou. Skápt! Loser vyjebaný. Kámo, to fakt jsi na sebe hrdej, ty vyjebaná žumpo. Kámo. Ještě jeden tam byla. A. Ale tady se mnou nikdo nespolupracuje. Čemu jsou ty zdi vyjebany? Počkej, já nemám pet! Ještě, že mám rukavice. Ale já dostanu beam od toho sráče, co? Kam tohle ještě dobrý ty zdi, kurva? To je nac jak kokot, halo. Já
jsem rád, že celý lobby musí rotovat, ale stejně si najdou všichni čas na to mě cílet. Tak, kdo si užijí tuto season nádhernou? Préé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 é Žijí nejlepší hráč, zas a znova, 12 killů, win. Kupte ještě jedno slovo, že jsem...